Jsem superstar. Jsem superstar nového tisíciletí. Už máme rok 2003, 13, 3. Už to takhle letí. Jo. Vzpomínám si na to, když jsem měl přihlášku. A když jsem pustil první hlášku. Jasně, ty seš úplně dobrý a ty seš úplně fajn, ale ty seš prostě něco více než Clementine. Jasně, ty seš úplně prostě nějaká bomba, ale jenom tak, jako superstar Tonda. Prostě je to tak. Jo, ale jak já mám pokračovat? Šel jsem po hlavě, chtěl jsem dosáhnout všeho hravě. Najednou se to změnilo, když mě došly finance. Najednou se to změnilo, když tam byla nějaká holka v rance zaseknutá. Trčela jí tam noha, zaseknutá. Jo, a nebyla to žádná vloha. Tak jsem jí šel pomoct, místo aby jsem šel na to superstar. Ale vyplatilo se to, byla to blbost. Měl jsem jít na první koncert, na první zkoušku, možná i zvracet, protože s tý trémy jsem byl úplně podělaný, protože s tý trémy jsem byl vydělaný. Nakonec jsem si to rozmyslel a vůbec jsem tam nešel. Nakonec jsem si to rozmyslel a s tou holkou na pokoji zašel. To byste nevěřili, jaká to byla noc. Můžete mi to věřit, že jsem tam byl, anebo je, že je to kec, ale prostě je zde z 12. To je jako velká pec, do který můžete prostě jednoduše přiložit a své skladby, podněty naložit. Je to trik, ale něco je pravda. Něco jako ta přihláška a něco jako Dalibor Janda, který jo, občas poslouchám a nějaký ten song od něj si dám. Takže tím se s vámi rozloučím a bych neměl přetížení 3G. Lowly, lowly.